Vážený pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové, předně bych chtěl poděkovat a vyjádřit radost nad tím, že mám díky našemu společnému volebnímu úspěchu a vaší důvěře možnost řídit Ministerstvo kultury. A chtěl bych za to speciálně poděkovat Petrovi Fialovi za to, že mi dal tu důvěru, abych mohl toto ministerstvo řídit. Nicméně, Petře, děkuju. Nicméně začal bych svůj projev trochu pochybovačnou otázkou. Proč má ODS zrovna kulturu? Vždyť nás nikdo z kulturní obce nevolí a jenom natahuje ruce. Vždyť kultura je věc ryze soukromou, do níž státu nic není. Dámy a pánové, myslíte si to? Možná někteří z vás ano, ale pevně věřím, že většinou nikoli. A pokud patříte do té první skupiny, pokusím se vás přesvědčit, proč já si to nemyslím a proč je důležité kulturu v uvozovkách mít. V kultuře se přímo zrcadlí dva momenty, které jsou vlastně v samých základech ideového zakotvení Občanské demokratické strany. Na straně jedné je kultura silně navázána na společenství, ve kterém žijeme a kterému jsme zvyklí správně říkat národ. Na straně druhé je kultura jedním z nejvýraznějších projevů lidské svobody, výrazem otevřené společnosti, výrazem otevřeného světa. A přece otevřená společnost a otevřený svět je to, co je i naší občansko-demokratickou vizí. Ale hlavně, milé kolegyně a milí kolegové, jako konzervativci přeci dobře víme, že jsou chvíle, kdy společnost musí držet pohromadě, kdy musí něco spojovat. A to něco jsou společné hodnoty a právě na nich stojí naše kultura. Kultura spojuje, slouží jako ochrana a obrana proti všem, kteří se snaží společnost rozeštvávat. A známe to dobře, rozeštvávání na my a oni, rozeštvávání na ty, kteří bydlí ve městech a kteří jsou na venkově, na ty, kteří jsou v Čechách, na Moravě, a musím kvůli panu ministrovi financí dodat i ve Slezsku, či teď aktuálně na Čechy a na ukrajinské uprchlíky. Kultura má podle mě dokonce takovou sílu, že jsme ochotni za ní bojovat. Stejně jako odbojáři za druhé světové války, jako disidenti za komunistického režimu a teď nově hrdiní Ukrajinci, kteří bojují proti přesile, zvůli a tupé brutalitě. Lidé v hraničních situacích prokázali, že jim na kultuře záleží i za okamžiků, které si my už nikdy představit neumíme. Připomněl bych na rasově ocejchované umělce v terezínském getu a na oběti, které se do geta dostali a kteří jim naslouchali. Kultura tedy hraje zcela neodmyslitelnou a zásadní roli při budování odolné společnosti, která dokáže čelit krizím. Je to kultura postavená na hodnotách, na svobodě, na odpovědnosti a na historických parametrech. Je to kultura postavená na hodnotách Západu, skutečného Západu, který je pro nás velkým vzorem a jehož chceme být součástí. A dámy a pánové, to všechno a vlastně ještě mnohem víc stavíme proti východnímu totalitárnímu barbarství. Proti východnímu barbarství Putinových hord, které řádí na Ukrajině. Znovu tu v přímém přenosu vidíme pohrdání lidskými životy, útoky na divadlo plné mužů, žen, dětí, hlavně žen a dětí, lidí starých, útoky, které jsou proti samotné lidskosti. Dámy a pánové, možná si někteří z vás myslí, že jsem prvním modrým ministrem kultury. Věřte ale, že jsem měl už dva předchůdce, Milana Uhde, s ním jsem se nedávno osobně potkal a mohl jsem ho pozdravit a načerpat od něj zkušenosti, a Martina Štěpánka, který už bohužel mezi námi není. Každý z nich byl pojmem, symbolem a symbolem odporu proti totalitě. Já jsem, dámy a pánové, 17. prosince se ujal funkce ministra kultury proto, že chci mimo jiné podporovat paměťové instituce. Instituce,
které udržují v národní paměti naši složitou historii, a instituce, které se zabývají jizvami po obou totalitách, které jsme prožili. Možná je nám to někdy nepříjemné, ale myslím si, že bez toho nemůžeme existovat, protože dějiny a kultura k sobě patří. Vzpomeňme na všechny, kteří zachraňovali náš jazyk, kteří burcovali za uchování demokracie, kteří bojovali proti totalitám. Umělci byli ti, kteří povstali v listopadu 89, a je vlastně takovým českým, možná historickým paradoxem, že prvním českým prezidentem, prezidentem demokratické společnosti po půlstoletí totalitního běsnění byl dramatik. A teď už možná trošku konkrétně, a myslím si, že ten úvod je k tomu důležitý. Putinův útok na Ukrajinu raketově zvýšil aktuálnost debaty o svobodě médií. A to je téma, které patří také do mého rezortu. I proto jsme rychle připravili novelu zákonů o České televizi a Českém rozhlasu, která posiluje jejich nezávislost a odolnost. A byť si určitě všichni, jak jsme v tomto sále, můžeme říci, že se umíme bránit dezinformacím a že každý z nás je schopen tomuto odolat, tak bez pochyby každý z vás se také už potkal s tím, že lidé kolem vás říkali věci a myslí si věci třeba o ukrajinských uprchlících, jimž byste ani nechtěli věřit. Proto taková důležitost veřejnoprávních médií, proto taková důležitost svobody informací. Ale, dámy a pánové, když jsme u veřejnoprávních médií, říkám zcela otevřeně, že nejsem aktuálně příznivcem zvyšování televizních ani rozhlasových poplatků. Lidé už mají teď ekonomických starostí dost a je nejprve zapotřebí podřídit hospodaření těchto institucí Nejvyššímu kontrolnímu úřadu. Teprve pak můžeme podle mě hovořit o všem dalším a také tak to máme ve vládním programu. Všichni se shodneme na tom, že programem ODS je svoboda. Proto jsem tolik tlačil na to, aby antikovidová opatření mě směřovala do kultury a co nejrychleji se kultura otevřela. Povedlo se to rychle. Programem ODS je také podpora soukromého podnikání. Chtěl jsem proto, aby antikovidová opatření co nejdříve skončila, aby lidé, kteří v kultuře podnikají, a já se jich velmi cením, mohli začít svobodně podnikat. Programem ODS je bez pochyby ekonomická prosperita. Proto já jsem přesvědčen o tom, že Ministerstvo kultury není nějakým úřadem, kam se chodí pouze s nataženou rukou. Je to instituce, která otevírá prostor pro podporu podnikatelského ducha, kreativní průmysly, propagace, film, rozvoj cestovního ruchu. Dámy a pánové, součástí kultury je také vzdělanost. A tak mi teď dovolte, abych možná trochu ukročil, ale jako člověk, který se problematice vzdělávání dlouhodobě věnoval, zmínil něco o této oblasti. Školství za éry vlády Sobotky s Plagou, s Valachovou, ale především za covidu, velmi utrpělo. Naše vláda ve svém programovém prohlášení má řadu velmi významných reformních kroků. Ministerstvo školství teď otevřelo debatu o tom, co se ve školách má učit, jak mají vypadat ty tzv. Rámcové vzdělávací programy, a ty zásadně ovlivní, co se budou učit nejen naši děti, ale i naši vnuci. Je to velké riziko, ale je to také velká příležitost, jak nezabetonovat české školství. A určitě je mezi vámi řada pedagogů, kteří mi to potvrdí. My nemáme ministerstvo školství v gesci, ale je proto na nás, na občanských demokratech, abychom pohlídali, co se na ministerstvu školství bude dít, co tam patří, co tam nepatří a na co musíme dávat pozor. Je podle mě velmi důležité, abychom se tomu věnovali a budu velmi podporovat všechny ty, kteří do toho budou mít chuť. Naše poslance v čele s Renatou Zajíčkovou, která se tomuto tématu chce velmi věnovat, kolegy v krajích i v jednotlivých obcích. Dámy a pánové, bez moderní společnosti postavené na kvalitní vzdělávání ani my úspěšní být nemůžeme. Razím už dlouho jeden názor, a to, že jako země máme velký dluh. Dluh vůči lidem, jako je Gabčík, Valčík, Kubiš a všem jejich kolegům, kteří provedli úspěšnou vojenskou operaci proti Reinhardu Heydrichovi.
Gabčík by včera pomyslně oslavil dokonce 110. výročí od narození. Dámy a pánové, jsou to lidé, na které máme být neskutečně hrdi, na ně i na ty, kteří jim pomáhali. Já si přeji, aby letošní rok, kdy si budeme připomínat 80. výročí od tohoto skvělého činu, byl rokem velké oslavy. Chcem, aby se tento dluh splatil společným připomenutím. Bude hrát v tom roli Ministerstvo obrany s Janou Černochovou, chci, aby v tom hrálo roli Ministerstvo kultury, protože chceme říct jednoduchou a jasnou věc. My Češi umíme bojovat za svou vlast, umíme bojovat za své hodnoty, nejsme žádní Švejkové, jsme lidé, kteří jsou ochotni položit za svobodu a demokracii život. A takoví byli Gabčík s Kubišem a takoví byli ti, kteří provedli tuto vojenskou operaci. Na straně druhé se, dámy a pánové, milé kolegyně, milí kolegové, říká Inter arma silent muse, neboli mezi zbraněmi muse mlčí. Ale ani tehdy, když zbraně řinčí a bohužel velmi blízko nás, nemusí muzy mlčet. A tak mi dovolte, abych připomněl slova člověka, který je také s kulturou spojen, který byl úspěšným hercem, ale kterého my tady minimálně v tomto sále máme rádi, Ronalda Reagana. Ronald Reagan tváří tvář tehdy sovětskému řinčení zbraní řekl, vy i já nevěříme, že život je tak drahý a mír tak sladký, že ho lze koupit za cenu řetězů a otroctví. A i v naplňování tohoto přístupu ke světu hraje zásadní roli právě kultura. Kultura, v níž se může podle mého, a věřím, že i podle vašeho názoru, zrcadlit všechno to, v co my společně věříme. Patří k sobě kultura a národní soudržnost. Patří k sobě kultura a svoboda, patří k sobě kultura a prosperita. Dámy a pánové, jsem prostě přesvědčen, že k sobě patří také kultura a Občanská demokratická strana. Děkuji vám za pozornost.